Patentovaný systém Junkers pro solární optimalizaci Solar Insight neumožňuje dosáhnout výrazných úspor jen při přípravě teplé vody. Na přání může ovlivňovat i vytápění. Základem je využívání pasivní sluneční energie, která vstupuje do budovy přes jižní okna. Aby bylo možné pasivní solární energii využívat, musí být snížena teplota náběhového okruhu vytápění, jakmile je pasivní solární energie k dispozici. Základem úspěchu je přitom perfektní souhra všech součástí kondenzačně solárního systému Junkers, plynového kotle Cerapur, našich solárních kolektorů a regulace se Solar Insight. Stejně jako u aktivní solární optimalizace shromažďuje regulátor i hned po uvedení do provozu hodnoty o počasí v místě instalace. Na příkladu vidíme otopný systém při chladném, zamračeném podzimním ránu. Venkovní teplota naměřená na severní straně domu je nepříjemných 5 stupňů. Aby se budova neochladila a nikdo nemusel mrznout, nastaví regulace teplotu náběhového okruhu pro podlahové vytápění na 40 stupňů. Podlahové vytápění ohřeje prostory přibližně na 20 stupňů. Když se počasí začne zlepšovat a první sluneční paprsky dopadnou na střechu, regulace zaregistruje zahřátí solárního kolektoru. Na základě zaznamenaných hodnot vypočte Solar Insight, jak vysoká je pravděpodobnost, že okny na jižní straně vstoupí do místnosti takové množství solární energie, aby ohřálo vnitřní prostory. Pokud systém očekává dostatek sluneční energie, sníží se náběhová teplota o vypočtenou hodnotu. V našem případě se náběhová teplota sníží o 5 stupňů na 35 stupňů. Díky tomu lze chránit obytné prostory před přehříváním a navíc lze v celém domě vytvořit příjemné prostředí. Pasivní solární optimalizace se stará především o to, aby se zbytečně neplýtvalo žádnou energií pro ohřev otopné vody a umožňuje dodatečné snížení potřeby energie až o 5%. Junkers. Teplo pro život.